3, 2, 1, a 140. Pravá 2, pravá 3, full přes horizont, 140. Levá 3, dlouhá, levá 6, most, neřeš, 100. Pravá 3, levá 2. Levá 4, pravá 4, neřeš, levá 4 a přes horizont, levá 4 a pravá 7, drž se vlevo a pravá 4, neřeš. Jeď rovně, pravá 4, řízni přes horizont. Neřeš, levá 3, pravá 4, řízni, 140, levá 4, dlouhá, 350, pravá 4, bordel, 250, lehce řízni, pravá 2, levá 2, levá 3, neřeš, přes horizont 30, pravá 4, dlouhá 80, pravá 5, neřeš, 120, levá 1, do, přes horizont 180, pravá 2, full 120, bacha a levá 6, neřeš, přes horizont, táhne, 160. Pravá 4, táhne, pravá 2, 100. Bacha a kope, pravá 5. Uprostřed 400. Brzda, pravá 2, pravá 2, 50, levá 5, 160. Levá 4, neřeš, 80, pravá 4, dlouhá, 140. Pravá 6 utáhne, levá 7 utáhne, 200. Levá 4, 80. Levá 4, dlouhá, vynáší, 250. Do, levá 2, neřeš, přes horizont 80, pravá 4, dlouhá a utáhne. Pravá 2, do, pravá 3, bacha, levá 7,